Stromeček, lol. Aha. Kamu, to je takový fucking bullshit, by the way, teďka natáčí, jo, vadí, že jo? Mám 10 kočka. Nemáš 10 korun? Nemám. Piče. Kamo, to je tak drahý, chápeš to? Kamo, kamo pojď, to zandáš, pojď. Ti věřím. Pojď, je to tak fucking bullshit, to zandáš, kamo, pojď, to zandáš. Kamo, to zandáš. Jemný kurva. Kamo, to má tak příšernou grafiku. Kamo, vidíš to? Vidíš tu příšernou grafiku? Vidím, jak seru, vole, vidím. Kamo, to má tak příšernou grafiku a mě to je ještě špatně zabírá. Vidíš pro Master, vole. To je jedno. To není Tokyo Drift. Pre Tokyo Drift, vol. Já mám taky doma, takže já jsem v tom pro, dívej se, jednou rukou to uřídím. Kamo, jednou rukou. Na to, že mě. Nenadlečím, kamo. Jeď! Kamo. Kupa, ne. Já si to zaplatím ještě jednou, ti říkám. Kamo, nes... Kamo, já jdu dál, v pohodě. OK, my friend, jdeme si koupit Pepsi? Ukáž. Ukáž, no, Pepsi. Pepsi, kamo. A za 30. 30 korun, to taká malá plechovka. To je taká malá plechovka, kamo, za 30. Hele, jako mám žízeň, hele, kámo, já to kupuju. Kupuju to, co ty? Kámo, to musíš koupit. Kámo. Co jsi koupil? Pepsi, kámo. Kámo, Pepsi, kámo, vidíš to? Hej, kámo, Pepsi. Hele, kámo, to mi dej ty peníze. Give me money. Hele, já mám v ruce mobil, natáčím, plus mám Pepsi a plus mám peníze, kámo, lol. Kámo, mám hranolky, to je super. Hranolky, super, lol. Co? Nem, volaj. Kámo, reklama, počkej, reklama, ne? Reklama. Kámo, konečně vycházíme z KFC, z Karoliny, sorry, jako. A jdeme do té U6, tak jo.